Čau, Kelly, jsme v Novém Městě na prezentaci slovenské značky CTM. Teďka za mnou tady stojí jejich endurovej bike CTM Scroll. Je to model na rok 2018. A co je na něm novýho? Tak, první věc, na všech modelech budou teleskopické sedlovky. Od těch nejlevnějších po ty nejdražší. U těch nejlevnějších bude 125. A u těch dražších bude od větších velikostí teleskopická sedlovka se zdvihem 150 mm. Všechny budou od Kainchoku. Tak, co tam máme dál? Toto je Scroll, bez jakéhokoliv dalšího přídavku. Je to Scroll, nezákladní model, který je postavený na novým Ionu. 150 mm vidlici s 35 mm nohami. K tomu vzadu sekunduje RockShockový tlumič Deluxe, které je v tomto provedení bez expansky. Je to, jak říkám, základní kolo. Novej Ion má silnější nohy, je to v boostu a má 15 cm zdvihu. Vyšší modely jsou postaveny na RockShocku, který má 16 cm zdvihu. Takže ty vyšší modely, což je Scroll Pro a Scroll Expert, mají trošičku víc položenou vidlici, díky tomu, že je o ten centimetr vyšší. Jinak kolo je to klasické moderní koncepce, to znamená dlouhý přední rámový trojúhelník. CTM tradičně neuvádí hodnotu reache, nicméně tohle kolo je fakt dlouhý. A především díky tomu, že je sedátko posazeno ve svých lyžinách hodně vzadu, tak mám co dělat, abych téměř dosáhl na řídítka. Je to velikost L, já mám 1,85 m, takže je důležitý, pokud o tomto kole uvažujete, správně zvolit velikost. Jinak, pohon je v tomto nejlevnějším provedení 11-rychlostní Enixo. Jinak, pokud si všimnete, tak tady jsou, protože to předprodukční vzorek, kliky Truvativ Descendant. Normálně v produkční verzi to budou kliky Santur Zeron. Co je zajímavý, napínák je od českého Manobajku. Manobajky najdeme na všech kolech od CTMka. Jinak je to takový jako standard racefaceový kokpit. Kolo, který je určený prostě na ježdění z kopce dolů. Tohle je základní model. Novinka bude i 29-kový Scroll. O tom vám řekneme později. Tak čau.